Petře, čeká vás odvěta semifinále proti Göteborgu. Ten výsledek z toho prvního zápasu favorizuje soupeře. Jak vy musíte do toho utkání vstoupit, abyste měli šanci bojovat o ten postup? Tak jednoznačně musíme vstoupit do toho utkání dobře a celý od začátku do konce toho odjezdit a odehrát prakticky na nejlepší úrovni, co jsme schopni, aby jsme měli šanci s tím výsledkem něco udělat, protože 3 góly jsou hodně a víme, že tam tu ztrátu máme, ale uděláme pro to všechno, aby jsme to dohnali. A s ohledem na ten první zápas ve Švédsku, v čem byly třeba největší síly soupeře, na co si dá teďka pozor, aby to vyšlo lépe? Tak bylo tam, nevím, těžko říct jednu konkrétní věc. Oni výborně bruslí, jsou dobře organizovaní a docela nás si trápili při přeslovkách, což se nám v naší lize úplně zatím tak nestává, zaplať pánbu, ale byly tam věci, kdy nás trošku přehráli, takže to si určitě pustíme, podíváme se na to, aby jsme si na to dali pozor. A vy jste teď odehráli mezi těmi utkáními 2 zápasy v extralize, které byly asi dost jiné. Bude to těžké třeba znovu skočit zpátky do toho mezinárodního hokeje, který asi je jiný než ty extraligové duely? Tak ten hokej je malinko jiný, ale už jsme odehráli 2 zápasů na to, aby jsme byli malinko zvyklí a zase to není tak dlouhá doba od toho zápasu, vlastně je to týden jenom, takže to máme pořád celkem živý paměti a myslím si, že to takový problém nebude. A doma se vždycky můžete opřít o podporu fanoušků, na co by se je teďka pozval, aby vás přišli hnát v tom duelu s Frölundou? Tak já myslím, že těch věcí je víc, je to semifinále Ligy mistrů a přijede špičkový tým evropský a je velká šance, kdyby jsme ten zápas urvali a otočili, tak potom hrát finále doma a myslím si, že to je velká šance na to vidět kvalitní hokej a podpořit ten tým, takže doufám, že přijde celý víc lidí a že nás poženou zatím, aby jsme s tím zápasem něco udělali. Díky moc, hodně štěstí. Děkuju.